Milé studentky, milí studenti, absolventi 18. ročníku Frankofonie, ať už pro vás v době pandemie znamenala tato soutěž vítané rozptýlení, nebo pro vás bylo naopak složité se letos účastnit, chci vám všem moc poděkovat. Je suis très heureux que vous intéressiez non seulement à cette belle langue, mais aussi à la culture française et aux affaires étrangères. C'est le chemin qui peut nous mener vers la nouvelle amitié, peut-être vers un futur travail de rêve. Pour moi, personnellement, le français a ouvert dans le monde plus d'une porte. Jak se říká, slava vítězům, čest poraženým, gratuluji ale vám všem. Letos se do soutěže zapojilo 14 zemí ze 4 kontinentů. Gratuluji také Mezinárodní organizaci Frankofonie, která letos slaví 50 let od svého vzniku. Těším se v příštím roce na viděnou. Au revoir.